A není to nic jiného než show, samozřejmě. Jo, máma hádá, kdo spal s její dcerou. Jdem na to. S Valčou jsem nespal. No jeden z nich lže. A Valča to moc dobře ví. Její mamka ale nemá ponětí, a tak jsme jí dneska dali šanci zjistit, kdo to byl. Kluci to neudělali vůbec jednoduchý, protože lhali. A lhali jako profíci. Lhali jako profíci, tím bych se nechlubil možná. Jeden z nich říkal pravdu. Zkuste s mamkou poznat, kdo to je. Užijte si video. Ahoj, já jsem Vali, je mi 16 a dneska jsme tady, protože moje mamka bude hádat, s jakým se sedmi kluků jsem spala. Tohle by v Americe bylo problematický video. Ten typ kluků se Valče líbí. A jako asi to musí být nějak jako sportovně založený člověk. Jaj, no nic no. Hnědovlasý. Hnědý oči. Mít vlasy? Už je řekla mít vlasy, já jsem jí nerozuměl. Hnědovlasy. Jo, hnědovlasy, okej. Okay. Já jsem rozuměl mít vlasy, okej. Okay. A klidně vyšší, ale pěškami. Hnědovlasy, hnědý oči, klidně vyšší. Hele, tak jsem tak 50-50. Podle toho, co říká její máma, ne? Podle toho, co říká ona, let's go. Tolik. Na tým mi tolik nezáleží. A fotbalisti hlavně. V kolika teď si myslíš, že ta Valča přišla? Hele, myslím si, že tak v 11. Počkej, co? Jako budu prostě férová, prostě typu 11. Cože? No tak dobrý, jak jsem to možná přehnal, tak dejme tomu, tak ve 13. Jak jako typuju 11? Ty seš její matka, kamo její vlastní máma je, jakože hele, asi v 11. Přišla o pár, já nevím, to tak jako ty holky dneska, ne? To je tak jako, co? Ve 13. prostě. 15. No dobře, to už... Mám podezření, že si tam máma projektuje sebe. To je moje podezření. Typnout 11 svý vlastní dceře je docela přesně, jako kdyby řekla, hele, v té výchově jsem docela selhala. Tak 11, no. Neřešíš s mamkou sex? Ví, ale asi jako, že bychom to nějak řešili, tak ne. Konkrétně jako se asi nebavíme takhle. Jako s kým spí nebo nespí, tak víte, základy dcera má, takže myslím si, že prostě ví, že jako jsem ještě mladá, no to bych byla babička. Myslíš si, hodneš, s kým spal? No, může se ten frajer potom těšit, brokovnici sice nemám, ale vyřeším si to úplně jinak, jako. Vohneš ho taky, nebo? Dobrý den. Wow, jsem teďko taková nejistá, takový chlapů, wow, to není možný. Ahoj. Čau, já jsem Andula. Já jsem Filip. Tak mi něco Filipa o sobě řekni. Tak je mi 18, jsem sportovec a zároveň věnuju se jako focení, natáčení a jezdím různě po akcích a natáčím a dokumentuju a to je vlastně jako moje brigáda. Focení a natáčení, I see. Jo, jaký akce natáčíš? Většinou klubový. Dobře, tak dík. Dobrý den. Čau, když tak mi tykej, jako. Já jsem Vendula. Já jsem Jakub. Něco mi o sobě řekni, jako něco málo. Je mi 16 let, věnuju se sportu. Máte psa? Jo, jakýho? Yorkshire, fajn, tak dík. Co to bylo za reakci? Yorkshire, fajn, tak dík. Yorkshire pro mě není pes, jako. Jo. Není pes, jako. Tak pojď ty. Ale já jsem Marek. Vendy, čau. Je mi 17, jsem sportovec, jsem Spartan, takže... Jsi Spartan. Spartan. Ten bych se nechlubil. Chodím kotel. Chodíš kotel, jo? Jsem nikdy nezažil a doufám, že nezažil. Okay, děkuji. Ahoj, já jsem Denis. Čau, Vendy. Já jsem jako v tom mechanik metru, rád sportuji, teďka jako jsem začal chodit do fitka. Rád měl procházky, tak asi všechno. Jsi zadaný. A nejsem, jsem svobodný. Jsi svobodný, takže jsi single, ok? Ano. Ty pracuješ v tom metru. Ano. A na jaké lince? Na Bčku. Na Bčku. Bčko! Takže já jsem Mandy, čau. Já jsem Bart, je mi 16 let a věnuju se hlavně fitku. Moje upřímná reakce. Je tady z vás někdo, kdo nesportuje? Jakoby... Dobře, tak tohle si nechám na potom, takže zatím samý sportovec. Dobře, studuješ teda? Studuju, jsem druháku na lesnický škole. Lesnický škole, takže budeš kácet stromy nebo... No, to nechci dělat, ale... Takže máš rád jako přírodu? Jo. A zvíře nějaký máš? Mám kočku. Ježiš, tak
Tohle je správná reakce na to, když ti někdo řekne mám kočku. Doslova a do písmene moje reakce, když mi tohle stojí do řekne. Čau, já jsem Max, je mi 16 let, studuju. Já jsem v 15 přestal tak nějak sportovat a spíš jsem začal pracovat. Kolik jsi měl holek? Jako vždycky jsem měl okolo sebe dost holek, bych řekl, ale nikdy jsem jakoby nebyl žádnou. S jakou holkou jsi už třeba na rande byl? No tak to je jasný. Kámo, v 15 jsem byl rád, že mi žena odpověděla, že jsem jako mohl promluvit na ženu v rámci třeba nějakého společného projektu ve škole. A já vím, že spousta lidí v 15 už má dating život, ale mě reálně dating život začal až v podstatě na konci 16, vyloženě jako v 17 v podstatě. Ty máš boží oči. Děkuju, má tak krásnou. Má celkem podobný. No nic, už ryznul její mámu, je to on. Podle mě, když ryzneš ženu, tak musíš být schopný ryznout její mámu. Zamyslete se nad tím, jo, jenom all I'm saying. A už jako, jo, to vlastně ty jsi ještě holku neměl, takže sexuálním životem ale tak, nežiješ. No to, to, že jsem neměl holku, to neznamená, že jsem nikdy jako, že... Tak jako já rozumím tomu, že jako masturbace funguje asi všude. Ale ona ho ničí prostě, ona zapla dismod. Masturbace, ale že jsem neměl vztah, to není jako by, že jsem nikdy... Takže neměl... holku na jednu noc si prostě měl. Ano, to ano, to ano. A kolik jsi jich měl? Já to nevím, jestli to tady úplně říkat veřejně, ale... Pět. Tak pět. Nevím, jestli to chci říkat veřejně, ale pět. On tam ani neměl pauzu mezi tím, že by se jako přemýšlel. On to prostě řekl v jedný souvislý větě. Já jsem jako z té trošku jiný generace, jako jo. Pro mě je to jako fakt hodně, jako. Jako mě to mamka taky říkala, ale já to říkám, že to střelil, že to sekám už, ale... Rozdíly mezi muži a ženy. Kamo, kdyby dcera přišla za tátou a řekla mu, že má 5 body count v 15 letech, tak ten táta bude jakože, to je zajímavý, pověz mi, kdo to byl. Pokud to řekne kluk tátovi, tak jako, let's go, bráku. A jako vy takhle doma jako se o tom bavíte? No, jako by, s mamkou moc ne, s mamkou moc ne, ale táto, jako, táto je vždycky přijdu a řeknu jako všechno. Ahoj. Čau, já jsem Andy. Já jsem Filip, všichni mi říkají Gandis. Do klubu chodíš? párkrát jsem tam byl. No co to znamená párkrát, jako? Třeba jednou, dvakrát. Byl jsi včera v Lucerně? A ještě mi řekni, co posloucháš. Poslouchám hodně rap. Já jsem to chtěl říct, já jsem to chtěl tipnout, ale byl jsem jako ne, nebudu tipovat, jakože bych to prostě odhadoval podle vzhledu, a, ale já ho cením, to je validní výběr. Českých posloucháš který? Asi Smekan, nebo co? Okej, okay, valid. Dobře, tak ti. Kdo si myslíš, že mě asi nejsou? Já bych vyřadil toho fuckboye. Já si myslím, že ten to nebyl prostě. Že ten jako přesto, že bude mít body count někde ve stratosféře, tak nevypadá jako její taj, ale... Ne. Já mám obrovský dilema. Všichni si nějak tak jako dokážu představit jako partnera své dcery. Takže se musím rozhodnout mezi těmi dvoumi, tedy tímto černým a tímto Nikem. Počkej, jak jako tímto Počkej, to si ukázala na špatnou stranu. Pak mám strach, že prostě vyhodím toho pravýho. Takže Bárte, promiň. V pohodě. Teďko vyhazuju tebe, ale jasný. Pak jako spolu ještě pro mě kam kalit. Co? Takže pojď ty sympatiáku, co se mě bojíš, tak pojď. Jak dlouho se znáš s Valčou? S Valčou se znám asi necelý rok to bude. Poznali jsme se na táboře. Myslím, že jsme tam spolu prožili docela pěkný chvíle. Pěkný chvíle jste tam spolu prožili. Když o mě mluvíte, jak o mě mluví? Mluví hezky, ona tě má ráda, takže... Tak to je fajn, tak ty se zařaď, protože to, u tebe jsem tak jako... Tak pojď, pane náholení. Takže, jednou se znají s Valčou. Asi bude to už asi přes rok. Poznali jsme se s Valčou v Lucerně. A vždycky to bylo, že jsme vždycky jenom tancovali a bavili se. Takže nikdy se nechtěla prát s nějakýma staršíma frajerama a tak jako? Jako, jak kdy? Počkej, jak kdy jako? Jako záleží, že co to je za situace. Jo, a kdyby někdo chtěl nabít čumáčka. Tam máma přišla prostě jenom, aby zjistila věci o svý dceři, který nikdy neřekla. A tak by si jako ochránil? Určitě. Určitě. Protože žena je na prvním místě. Váško, máš tak 160, sorry. Tam si čí zastat. A jako a záleží ti na ní? Určitě. Určitě, tak děkuji.
Tak, jak dlouho se znáte? Známe se pár, několik měsíců, teď nemění vodera ze Sparty, na stánku. Ty tam pracuješ? Ne, nepracuju, ale to jsem tam fanoušek, byl jsem se podívat na fotbal. A scházíte se často, nebo se vidíte jenom na těch Spartách? No, párkrát jsme se viděli už v té době. Párkrát jste se viděli, byli jste u Mekáči? No, taky. Taky. Tak pojď proučku. Tak jak dlouho se znáte odteď? Cirka půl roku z Fitka, kam jsem zavítal na Evropskou úplně náhodou. Potkal jsem tam Val a přišla mi sympatická, tak jsem za ní přišel a poprosil jsem ji o kontakt. Jasně. A co ty a sex na jednu noc? Když se na tom obě dvě strany dohodnou, tak v některých situacích je to vše prospěšná věc. V některých situacích je to všem prospěšná věc. Diplomaticky řečeno, no, sex na jednu noc, no, když se na tom všechny strany shodnou, je to všem prospěšná věc. Vlastně technicky vzato je to vyloženě objektivně pravdivá informace, vzhledem k tomu, že sex jako takovej je zdravý. A mě si hodí na to jednu noc. Ne. Já jestli, tak to je fajn. Fajn, tak teď pojďte se s tebou budu mít to rádě. Odkaď a jak dlouho? A už to bude tak plně 6, 7, 8 možná měsíců. A kde? V Lucerně, bylo to v klubu také. V Lucerně. Ale nebylo to jakoby, je tak, že jsme byli v klubu a to. Přišli jsme, ona má hodně společných kamarádů s mými, takže to bylo celkem jako dobrý, že to nebylo nějaký takový trapný mezi náma. A rovnou jsme se vzali ty naše dvě party a bavili jsme se společně. Já jsem se lekla, že jste se vzali. Jaká ti moje dcera připadá? Upřímně, zcela upřímně, strašně nádherná a jako extrémně, fakt extrémně. Je to velmi pěkný. Je 16, takže je... ...v pohodě. Bo já jsem jakoby nezažil tolik holek, s kterým aby jsem se jakoby dokázal tak jakože rozumět, ale s Valčou to bylo takový, fakt, že jsme si padli, bych řekl, jako, že jsme se poprvé viděli a fakt jsme se bavili jako nejlepší kámoši. Dobrá. Tak děkuji. Já děkuji. Takže odkaď a jak dlouho? Byli jsme spolu na stánku, že taky pracuju na Spartě, takže jsme se potkali tam. No prostě jsme se spolu bavili po pauze. Jo, a jaká je moje dcera? Je hodná, je kamarádská, jakoby. A jaká je moje dcera? No, ty vole, dává fakt dobrou hlavu. Tak by si s ní jako dokázal představit, jo? Asi jo. Asi jo. A ptala jsem se ty, co zvířata? Máš zvíře nějakou? Nemám zvíře. A ty, jaký máš zvíře nejradši? Asi chameleon. To je based odpověď jak svině, OK. Tak to já úplně neuznávám. Dobře. Jak neuznávám? Takže zase jsem na váškách, protože jsou prostě v pohodě. Vy jste fitko, ty seš v pohodě, takže teď je to mezi vámi. Vy jste fitko, ty seš v pohodě? Ha? Takže opět jsem na dilema, oba jsou pánové strašně sympatický, ale tím, že ty chceš toho chameleona a já tyhle si zvířátka bez srsti nemůžu. Počkej, co? Jakože nemůžeš zvířátka bez srsti. Halo, ale ty se nemáš vybírat přítele, ty si máš vybrat toho, ty máš určit, kdo spal s tvojí dcerou, ne? Hej, to není seznamka, mámo, halo. A nemohla by se s nima doma kamarádit a můj milovaný pejsek by to nedal. Tak je mi líto. Ale stejně jako s Bartem si půjdeme zapařit. My chcem tě naučit poslouchat český rap. Takže si by... Co to je za rodinu? Co je to za mámu? Můžeš hačnout? Tak pojď, Filipe. Tak mě se vovalče z té zadové stránky líbí vlasy a úsměv. A co se týče té charakterové stránky, tak se mi hrozně líbí, jak je starostlivá. Že se umí o člověka postarat. A co se ti nelíbí? Ty její nálady. Souhlasím, děkuju. Souhlasím! Prosím. Na Valče se mi hodně líbí její vzhled. Je hezká, stará se o sebe. Podle mě to není to, co chce máma slyšet. Možná tahle jo, ale jako obecně, že matka nechce slyšet od partnera svý dcery, že co se ti na ní líbí nejvíc. No tak vypadá prostě pořádný, nechápeš, jako že podle mě nejvíc chtě slyšet jako no, líbí se mi, jak je chytrá, líbí se mi, jak je starostlivá, to, co řekl předtím, ale nevím, no, jako Chodí do fitka a nedělá takový ty neposlušný věci. A počkej, jaký neposlušný věci? No, ne, asi, jaký neposlušný věci? Jakože třeba že má něco s drogama nebo nějak tak. Dobře, a co se ti na ní nelíbí? Všechno se mi na ní líbí. Všechno se... Mně se na ní líbí všechno. Jistě, bráško, jistě. Co se ti na ní líbí? Dobře, tak prosím dalšího pána. Takže co se ti líbí a co se ti nelíbí? Líbí se mi, jak se oblíká.
Takže ti nevadí, že má furt jako nějaký břicho na záda? Dobře, ty negativní. Já se nechci opakovat, nebo nechci opakovat tady kolegu, ale no, asi také ty nálady, no, je to tak, ale to jsou častý? No, tak já nevím, asi normálně tak povolek. Dobře, děkuju. Tak hlavně usměv, ten mě jako hodně zaujal. Ta energie tam jakože je taková fakt jako příjemná a jak tady jako kolegové říkali, tak jako popokal se nechci, ale ty nálady jsou tě, jakože to, ale naštěstí jakože není to tak častý. Není to tak častý, tak super, děkuju, tak předpokládám, že budou opět nálady. Určitě oči, má krásný. Má to teda taky moc krásný. No a rizuje jí mámu. Ne, díky, jako já tomu rozumím, ale... Ale úsměv mě tak samozřejmě hodně zaujal zevnitř, tak to je, že ona je prostě fakt jak maminka, dokáže být fakt starostlivá, kamarádská, fakt dokáže být fakt skvělá, takže... A ty negativní budou opět jenom... Za mě úplně jako konkrétně. V pohodě ty nálady, jako že to není nic hroznýho, že prostě na mě to teda nikdy neudělala. Okej. Tak. Je mi líto. No a to říkám, kámo, týpek prostě bohužel. Short king, hele, jako respektuju to, ale týpek má moc nice guy vibes. Děkuju. A proč? K míceři se prostě nehodí. Já bych chtěla, aby Valerie šla sem. A když Filipa vidíš, když se vidíte, já nevím, když se sejdete, tak se jak vítáte. Bejme na sám. Pořádku, děkuju. Tak Filipe, můžeš zjít Valťáka, prosím tě, za ruku. Super. Teď poprosím pána na volení číslo 2. A teď bych chtěla, aby ty jsi šel za Valerií. Jako kdybyste spolu, já nevím, byli někde jakoby v klubu, byla tam tma, tak jak bys se k ní choval? Kdybych jako měl táhnout skrz ten klub jako ten dav, nebo jak? No, kdyby prostě si chtěl ochránit. A kdyby si chtěl vzít za ruku? A nebo kolem pasu? Mě hrozně zajímá, co s tím jako chce zjistit. Já vím, že body language má velkou roli na spoustě věcech a že to hodně prozrazuje, ale no. Já zvědavá na tady toho italského rapera. Italského rapera, halo. Chtěla bych, aby si šel za Valerií a aby si Valtína jakoby ti sedla na klín. Ha? Kemi, okej. Okej. Maminko, co tím chcete zjistit? Dobře. A když jí dlouho jakoby nevidíš, tak jako, jak byste se přivítali? Jak byste se přivítali po dlouhý době? Tak pacár. Čau. Pajda ránu prostě. Čau. Dobře. Můžu vám ještě poudám, kdyby si vyspočilo na to. To máma jak umírá. Tak já děkuju. Já vím, že zase ono to, že spolu spali, neznamená, že to kdo spal s její dcerou, ne kdo třeba byl s její dcerou. A mám pocit, že jako v momentě, kdy s ní jenom spal, třeba bylo to jednorázový, tak to jako tam nebyla vybudovaná nějaká extra speciální tělesná chemie, nebo jak to mám nazvat, podle mě teda. Teď zase musím vylučovat, že jo? Jo, takže vylučuju Nike, omlouvám se, takže mám tady 3 fréry, asi cca možná vím, ale počkám až do finále. Hra pro dlouhý letní večery pro tebe a tvoje kámoše. Na dovolenou, na vodu, do parku, k pivu, k vínu. 450 zajímavých otázek najdeš v popisku na profilu. Oh no. Here we go. Tak bych chtěla vědět, jak celý ten den proběhl, kde se to stalo, jestli jste použili ochranu. To je validní otázka. Tím, že se to stalo na táboře, neříkám, že kapka alkoholu nepadla. Vlastně my jsme tam spolu seděli asi do 2 do rána a nějak furt jsme kecali, fakt jsme se dokázali bavit o čemkoliv a bylo to fakt příjemný. A večer, když jsme se loučili, tak já jsem byl Valču doprovodit na chatku,
a tam to vlastně... Tomu nevěřím, protože na táborech většinou, já nevím teda, jak to je tady u tohohle tábora, jo, chatky, nevím, to není hýkem, to neznám, ale většinou to bývá docela hlídaný a nemůžou jako ve dvě ráno bejt někde takhle na randoma. Jako možná se vyplížili, asi to jako teoreticky mohlo bejt, ale nevěřím tomu moc, no. Celý začalo, začal jsem teda já, jelikož Valče je dost submisivní, takže jsem... Dobře, kámo, ta máma je dom jak svině, takže ta je teď zklamaná. Začal já a samozřejmě jsme použili ochranu. Děkuju za to, že za tu zpověď, nebo za to, že jsi použil ochranu, počkej. Bylo to u nás, ochrana samozřejmě byla, vyzval jsem Val na ladronce, tam jsme se procházeli chlupu, pak na večer jsme šli k nám, kde jsme si uvařili skvělé jídlo, no a pak jsme si pustili film, prostě to tak jako vyplynulo ze situace, kdy jsem jakože začal já. Je to teda trapný jako matka se ptát, ale chtěla bych vědět, kolikrát jste to měli a jak jste to dělali. Jak jako jak chceš? Rozpis poloh, času, nebo co je peno? No a pak se jí vzal za vlasy a tak jsem jí... Tak jako příjemně, kdy to bylo fakt jako propojící, kdy to bylo spíš jako na ten misionářský styl. Potom jsem si to zkusil a bylo to zezadu. On to fakt vůbec... Jako hele, ta máma se zeptala. On odpověděl na otázku na druhou stranu. Proč se zeptala? Takže moje dcera není neschopná v posteli. Není. Ona se fakt ptá jenom, jestli nevychovala suba. Tak pojď ty tam. Takže. No takže, to takhle vzala připína. Pro jsme použili. Já jsem teda nepil, já jsem si použil něco jiného. Já jsem si použil něco jiného. To bylo co? To byla cigareta, tráva, vapo, něčí pe. Bylo to 3 měsíce zpátky, bylo to u mě doma, prostě jsme se nějak viděli k večeru, jeli jsme ke mně domů, tam jsem uvařil teda já jídlo, udělal jsem mi popcorn jako na zobačku, nějaký pití, tohle z toho. A jaká je moje dcera? Fakt dobrá. Ta máma fakt chce slyšet, že její dcera je dobrá v posteli. Jako tak, já mi to fakt blbý vám to říkat, jakože odpušte ho. A ona se vypadá drobonce, taková jakoby hodná holka, ale prostě v té posteli byla fakt ďábel. Okej, dík. No tak to jsou informace, které úplně nejsou pro mě úplně super, ale beru to. Tak co je pro tebe super informace, ale co bys chtěla vědět? Pro mě je teď tady docela velký dilema, ale já asi teda svým způsobem tuším, bylo to podle té interaktivní části, tam jsem to nějak... Já typuju toho vysokého černovlasího. Trošku vnímala jinak, takže... Tenhle, ten prostřední. A doufám, že se trefím. A nikoho se z vás neurazím a doufám, že tady z mé cediny se neudělala promiskuitní šílenost, ale typu na Filipa. Tak to bych netypnul absolutně. A já vlastně požádám, aby zvedl ruku ten jeden dotyčný, který mě sex zvláčil. Nebyl vyřazený třeba jako první? Můžeš se otočit? Tak já jdu na to. Já to vezmu tady z té strany, protože tam na začátku je ten, co jsem typoval. GG. Tak to mě teda pod... Já jsem to ale tušila. Já to tušila, že to bude ten první. A proto se vyřadila. Je to volba mojí dcery prostě. Já jí do vkusu nevidím. Já... To je to volba mojí dcery prostě. Moje dcera se vybrala fakt na ho... Bych tady měla jiný adepty. Kdyby jsi měla, tak by si volačit do poluča z kluku. Přesně, jo. No jistě. Nevím proč, prostě jako. Zavoláme si teda oba dva, Valču i mistra. Jestli mi jste řekli, jak to opravdu probíhal. Detaily? Tak to byla dobrá odpověď. Můžeme se domluvit. Tak jste se domluvili na... Já začnu. Ne. aha. Váš slova. Co váš slova? Já chci znát pravdu. Tak jsme byli u mě, vlastně nějak jsme si povídali, nějak jsme navázali ten kontakt a pak to nějak proběhlo. Tak to je šílený, to bych netipnul, že jste navázali kontakt a pak jste... Že tebe jsem se na to nemohla zeptat, ale jaká byla moje dcera? To je wild. Ty, no tak... Dobrá, no. Dobrá, no, jako...
Tak jako na tu trojku, no, jakože takový průměr 5-10, no. Za tři, jako. Já si to říkám. Z ochranou to bylo. Jo. V pořádku. Ještě jedno, jo, z ochranou. To bylo jedno z videí všech dopro. To mě mírně traumatizovalo.